přijít ten čas, jenž byl máme tady plný nejhezčí cibuli, česnek a skuřátek, kuřičky poslouchej a tuk, jak tichý suprovej vývar valčík na rozloučenou nám zní. Pojď. Den končí nám a my jdem vstříc. Bude super. Těžkému. Tak máme tři krásný kuřátka připravený. To máš pečení. To máš svačině, jo? To je střihoroký Edward. Jo, kuřecí je. Svačinka. To bude žranice. To bude žranice. Budeme na to čtyři, no, tak snad to bude stačit. A blízko kouzelný valčík na rozloučenou nám zní. Ak zas valčík tančíme spolu, však divně nám zní tentokrát. A před stopy našeho volu ty nesmí na nás být znát. Už zítřek nás dva rozdělí, povede nás Bůh ví kam. Zbylo nám něco, nějaký jídlo, nějaký chleba a ještě kuře, co jsme nesnědli, takže se s tím do Prahy už tahat určitě nebudeme. A necháme to tady lesní zvěři, ať se prasátka taky trošku pomějou na nový rok. Takže tady mají chlebík, nějaký kuře ještě, chlebík a ještě jedno kuřátko. Bohužel jsme to v celý nesnědli, měli jsme tři ty kuřata a opravdu jsme nejedený až, takže takhle jim to tady necháme, ať se mají taky trošku dobře. Protože zvířátkům se musí pomáhat, o tom to je taky. Tak jo, tak ahoj, kempe.